naprosto perfektní zážitek, skvělý krásný den, a zlepšení řidičských schopností, od toho vůbec jak to auto ovládat, jak se k tomu postavit. Jako, jedna věc je koupit si auto a druhá věc je naučit se s ním řídit, najít jeho limity a tak. Za mě perfektní tým, skvělá organizace a hlavně komunita těch lidí, která prostě tady je, tak je neuvěřitelná a já určitě nevynechám žádnou další příští akci.